No, nebylo to jednoduché vás sem dostat. <laughs> <laughs> nebylo, ale já jsem moc rád, že se to povedlo. <laughs> Vy máte hodně práce, máte hodně úkolů pracovních, což jako pro vás určitě je dobře. Je to dobře, ale teď mám takové období, kdy zjišťu a i pocituju, že vlastně i to volno je hrozně důležitý a umět říct někdy ne je vlastně důležitý právě takový jako potom dobíječka energie, že člověk tu energii někde musí brát. Tak je dobrý ty síly nějak rozložit. Teď k ceně jak malému mm -hmm. princi, protože jsme s chodou okolností spolu vedli rozhovor loni v listopadu, když jste měl před premiérou a teď jste nevěděl jak to bude všechno, jak to dopadne, protože to je opravdu mimořádné představení, kdy to stojí jenom na vás a navíc je to ještě malý princ. No a teď se scházíme po delším čase a vy jste nominován na cenu Tálie za váš výkon. Tak to je přece úžasná věc. <laughs> je to úžasná věc, pořád tomu nějak nerozumím, ale je hezký, protože člověk samozřejmě v sobě má různé pocity, různé nejistoty ale tohle beru jako nějaký takový um, vzkaz teda zvenku, jak to vidí ostatní a že to opravdu asi nějaký smysl má a něco se nám povedlo do toho představení prostě vložit, co s lidma nějak rezonuje, tak to jsem rád. V čem je ten Malý princ tak mimořádný? No, tak samotná ta knížka mimořádná v tom, že se tváří uh, jako dětská pohádka a vlastně v ní je zakorováno spoustu věcí, Hlubokých a velkých, které ale myslím, že i děti určitě nějak vnímají, i když jim třeba úplně přesně nerozumí, ale je otázka, kdo tomu může rozumět, kdo můžeme říct, že jsme pochopili malého prince. A co se týče našeho představení, které vlastně celé vymyslel Kristof Marek, který složil symfonickou hudbu k němu, tak tam myslím, že ten vklad je v tom, že jsme prostě spolu se Šimonem Cabanem, s režisérem a Kubou Kopeckým, scenografem jako do toho vložili náš pohled na Malého prince, takže je to opravdu naše interpretace pocitů z Malého prince, toho, co nás baví na Malém princi. Některé věci tam ani nejsou, některé věci tam jsou na kon, na, spíš jako posunuté, nebo, nebo nějak jsme je interpretovali prostě po našem. A zajímavé je to v tom, že prostě to celý dělám já, jsem tam sám a je to prostě na mě a pokaždý je to trošku jiný. Hodně lidí říká, že nikdo nemůže hrát malého prince než Jancina. Že no. máte v sobě něco takového jakoby mimozemského, že jste takový <laughs> mimozemšťan a já se k tomu přidávám. <laughs> jo. Už jste to slyšel někdy uh, vás? Slyšel jsem to, nějak asi tomu se snažím uh, uvěřit a a pochopit to, jako něco tam bude. Myslím si, že nějakou křehkost, asi kterou malý princ v sobě má, tak nějak v sobě mám. Snažím se ji tak hýčkat, ono to někdy je jako těžký si ji udržet. A mm, jo, a asi jo, ten, ten malý princ ve mně nějak je. A setkává se právě s velkým princem, což všichni podle mě jsme někdy trochu velcí princi, princové a tak se to tak pere hmm. ve mě. A teď ještě k té vaší samotě jevišti, protože hmm. divadlo jednoho herce, když to nazvu tak, jak se to nazývá, ano. není vůbec jednoduchá záležitost. Vlastně pak ještě v takovém příběhu, tak e, tam není pomocná ruka, je tam pomocný hlas nějaký někde, který by vás trošku navedl, kdyby náhodou došlo k nejhoršímu, ano. jak funguje tohleto představení i z hlediska toho zázemí vašeho. Ano je tam, no, no vtipně, že mě to jako dlouho vlastně nedocházelo, že tam budu sám, protože při tom zkoušení tam je celý ten tým a nějak jsem bral, že je to opravdu společná, společná věc, společný díl, ale pak najednou uh, při představení mi teprve došlo, že tam jsem opravdu sám a je to na mě. Ale to, co mě může podpořit, je hudba, která uh, tam je pevně daná, jsou uh, ty postavy, uh, lišky třeba, růže, tak jsou uh, naspívány Monika Absolonová třeba naspívala Lišku, a pak tam jsou diváci, kteří pro mě jsou vlastně tím partnerem, a to jsou teda takový vzácný okamžiky, kdy tam jako sdílíme různé věci a samozřejmě spoustu technických tam jako vymožeností a takových serepetiček, kterými mi znepříjemňou někdy to bytí na ale někdy zase mě opravdu úplně sám se sobě směju, co se to tam děje. A, a s čím se tam potýkám? Malý princ jak vidění ve studiu 2 v ano. Praze, taky někdy jezdíte do divadla Bolka Polívky. Ano, a, a vůbec vidíme po Čechách. Mm. Mm. A ve studiu 2 máte ještě nastudováno jedno představení, mm. je to šíleně smutná princezna. To je pohádka, kterou mají téměř všichni asi rádi. Jeden čas dokonce i nesměla na obrazovku, mm -hmm. co se mm -hmm. tak vzpomínám. Mm -hmm. Tak si úplně upřímně řečeno, ji neumím představit na divadle. Jak to funguje to představení. Ano. Honzo, vy teda princ Jako Václav Neckář uh -huh, uh -huh. z toho filmu? No, funguje evidentně podle toho, že se hraje asi už tři roky a, a víceméně pořád je vyprodáno, tak nějak funguje. A režisérem je Šimon Caban, který se k tomu snažil přistoupit, myslím, úplně jako sectí a s tím, že, že ten původní film vlastně je fakt skvělý a on byl hrozně moderní i ve své době, že jo, tam jako výtvarně je to hrozně zajímavý vlastně i těma názorama, proto byl nějakou chvíli zakázaný. Takže to tam všechno se snažil zanechat, ale samozřejmě jsme prostě v roce teď už 2019, takže tam jsou třeba telefony na jevišti a různé aktuality, které ale myslím vůbec nejsou násilné a s tím duchem celý té hry pořád nějak souzní. A já to mám moc rád, my jsme se díky představení jsme se setkali i s Václavem Neckářem a Zelenou Vondráčkovou, tak to je vlastně takový hezký, kdy se vám jako ty dětský nějaký idoly je najednou vidíte živě a můžete s nima mluvit, tak to je zážitek velký. Ano, to právě vy neskrýváte, že hmm. máte tu pohádku moc rád no, a ne, že jo. vlastně je to pro vás jako podsta svým způsobem, když se na to díváte jako dítě, na tu pohádku hmm, a teď najednou hmm, vy sám jste tím Václavem Neckářem a zpíváte tam, hrajete tam hmm, uh, hmm. a máte tam tu šíleně smutnou ano, ano, ano. Je to tohleto představení, tady třeba tenhle ten typ představení pro vás, jako to úplně nejsympatičtější, nejideálnější, anebo vám třeba víc vyhovuje taková ta role toho malého prince, mm -hmm. kdy to je trošku jako byduchovnější mm -hmm. víc, kde musíte přece jenom trošku určité věci vyjádřit nějakým zvláštním způsobem. <laughs> zvláštním způsobem, to se mi líbí, máte pravdu. Uh, musím říct, že asi mění se to, a teď ten malý princ je pro mě určitě nějak nej, taková nejosobnější věc a vlastně taková i největší výzva neustále. Takže tak to je ale pra, pak je právě hezký, že u té šilně smutný princezny si člověk může víceméně odpočinout a je to opravdu jenom zábava a, a, čirá nějaká radost, která baví prostě dospělí děti. Je tam skvělá jako parta, takže... Berenika Kohoutová je... Princesne. Ano, ještě chvilku hraje, ona je teď v, v, v krásném, poženaném stavu, <laughs> tak dokávať to půjde a to bude uvěřitelné, že je to princezna <laughs> a ne maminka, tak bude ještě hrát a pak se tam určitě zase vrátí. Kdybyste si měl napsat roli pro sebe mm -hmm. na divadlo, tak jaká role by to byla? Byla by to tragédie, mm -hmm. drama, komedie? Co by to bylo? Muzikál? Mhm. Mm Máte tu možnost teďka si vymyslet něco možnost, pro sebe? něco pro sebe. No, jako hodně blízko je ten malý princ, opravdu. Tam nějak to teda hodně se mnou rezonuje. Ale přemýšlím, co by to bylo. No, možná by to byla nějaká jako zdánlivě malá role, která ale uh, jako podporuje ten celek. To by se mi líbilo. Ale jako konkrétnější představu nemám. Jestli jako jaká doba to je, jaký styl, to je mi vlastně jedno. Asi, asi bych si dokázal představit, představit cokoliv. Vy jste hrál i hmm. v Shakespeareovských letních hmm. slavnostech. Jaká to byla zkušenost pro vás? Tak uh, tam je zajímaví na tom to, že se setkáte s herci z různých divadel, úplně jako všichni odinut. Uh, funguje tam to léto, kdy prostě spolu trávíte prázdniny. Uh, já hraju třeba v představení Veselé Paničky Vinzorské, které se hraje už 10 let, asi. Uh, takže tam jsme spolu prožili různé životní příběhy, všichni, a, a různě se tam narodili děti, a, a já nevím, co všechno se, se jako dělo lidem z toho představení. Tak uh, v tomto je hezký. A e, navíc je to opravdu skvělá zkušenost se setkat i jednak s Shakespearem, s tím otevřeným prostorem. Jezdí se po Čechách, hraje se v Ostravě, hraje se v Brně. Tak e, to je jako, jsem moc rád, že jsem to mohl zažít a, a vlastně to zažívám ještě pořád. Působíte mimořádně skromně, Honzo. Mám takový ten pocit, že Pořád jako nevěříte tomu, kde jste a, a co se s vámi událo vlastně od doby studia, třeba na konzervatoři, že tomu jako by nemůžete věřit tomu vašemu úspěchu, posunu, těm příležitostem, které dostáváte. A máte pravdu, je to, je to. Já mám pořád pocit, že jsem na nějakém začátku a že pořád tak jako zkouším a, a, a pořád to hledám což možná teda takhle to asi už budu mít do konce života, nevím, ale, ale to teda děkuju, že tak mě vnímáte, ale rozhodně necítím, že bych nějak jako něco splněno, nebo že bych někam jako došel, Pořád tak jako hledám, co a jak a, a baví mě to nějak zkoušet. No, nicméně to bylo šťastné rozhodnutí. Rodiče vám překvapivě vybrali pražskou konzervatoř. Já říkám překvapivě, že rodiče většinou odrazují děti, pokud chtějí se vydat nějakou uměleckou cestou, ale byli empatičtí a věděli, co ve vás je pravděpodobně. A vy jste souhlasil? Jo, tak tam to bylo po nějaký jako společné domluvě, nebylo to, že oni by mi to úplně vybrali, ale já jsem nějak, byl to můj takový sen jako od dětství a já jsem pak měl takový první zkušenosti s natáčením uh, někdy na tý, na tý v 8. v 7. třídě uh, a natočil jsem film Smradi se Zdeňkem Tycem, kde jsem zjistil, jak to prostě funguje, jak to opravdu vypadá. To mě trochu překvapilo a, a o té konzervatoři jsem začal vlastně pochybovat a říkal jsem si, že bych šel na Gimple spíš a pak bych uviděl, ale rodiče říkali, proč se budeš trápit na Gimplu s matematikou, která pro mě byla velkým problémem a stále vlastně je a asi už zůstane navždy. A tak teď už ji nepotřebuje. Ne? No, nepotřebuju, ale, ale vlastně něčím mě to jako bavilo vždycky, ta matika. Jenom záhadně jsem většinou tu probíranou látku pochopil třeba až po té písemce, jo, takový ty prověřovací. Máme s tím stejné zkušenosti. Ano, prostě můj, moje tempo je jiný než tempo asi většiny populace i to mám tak, že já jsem vždycky všude poslední. Jo. by mě to nějak, nějak nestresuje, jenom všichni se tomu dívají, co jako děláš, že jsi poslední, ale mám to všude, mám to podle mě opravdu od školy, možná i od školky, mám to tak, no, nevím. A teď jsem se teda, počkejte, ztratila v té pomalosti. Ne z ano, konzervatoří. To byla dobrá volba. Ano, ano. A jako upřímně teď, já fakt zpětně to hodnotím, že možná, kdyby, kdyby, jo, to je takový těžký uvažovat, ale že vlastně v tu dobu, kdy jsem byl na konzervatoři, tak opravdu jste ještě jako dítě, máte nějaký představy o tom, jste takový celý rozjetřený a člověk snadno přijímá nějaký názory, snadno podle mě je, hodně zranitelný, protože prostě opravdu vůbec neví, co se sebou. A jako musím říct, že z té konzervatoři si odnáším různý takový nějaký šrámy a myslím si, že kdybych možná nevím, to už je jedno, kdybych opravdu šel na Gimple nebo na nějakou jinou školu a pak se až vydal na Damu, kam jsem se stejně vydal, takže možná bych se o ty šrámy, že, že, by nemuseli přijít, ale to je kdyby, je to jedno. Zase jsem získal opravdu skvělý kamarády z konzervatoře, kapelu jsme tam založili a, a prostě jako by ty léta byly skvělý, ale teď se mě někdo ptal, jestli má poslat své dítě na konzervatoře. Já jsem říkal, no, já si myslím, že vlastně záleží na tom, jak, jak je vyspělý, jak moc to chce dělat, ale klidně bych počkal, třeba až opravdu si řekne, že to chce dělat, vyzkouší si různé věci a pak půjde třeba až na vysokou školu. A co to bylo za šrámy? Co to bylo za šrámy? No, to, že jsem získal pocit, že třeba hrát jde jenom jedním, jediným způsobem a že existuje jediný správný způsob, jak něco zahrát. Ale vlastně jsem Úplně asi nepřemýšlel o tom, co já opravdu cítím a jak, jak já bych to chtěl udělat, ale snažil jsem se spíš plnit nějaký věci, což teď nějak vidím, že možná byla škoda. Hmm. Hmm. Po kom jste zdědil talent? Protože vy nejenom že pěkně hrajete, ale taky pěkně zpíváte a tancujete. To děkuju. Já myslím, že někde v rodině to musí být. Maminka uh, tancovala, a, a táta dělal uh, vlastně ochotnické divadlo. Pak studoval konzervatoř pro pracující, uh, kde působil pan Vyskočil. A uh, nevím, možná tam budou nějaký určitě romské kořeny, který mám potátovi, tak možná tam nějaký vliv takhle bude, uh, ale no, nevím. A ještě váš strýc jsem si našla, že pracoval v Českém rozhlase Regina jako zprávce mm -hmm. a pak si nějakým způsobem prostě dostal k mikrofonu. Ano a četl tam romské pohádky. To byly jeho pohádky? To, to byly jeho to, pohádky. On sám psal? Ano, které sám psal. Které byly to příběhy, které sám si tak jako vymýšlel a, a já si ho pamatuju z dětství, že, že vždycky přišel Strejda Emil a vyprávěl právě ty příběhy, které jsme hrozně milovali. A, a v tu dobu já jsem vlastně vůbec nevěděl, že ještě jako je to nějaký spisovatel a, a bral jsem to, že je to jenom jako strejda, který má skvělé historky. Hmm. Tak ano, no, to, to byl strejda Emil. No ale vy ty romské pohádky jste taky načetl uh -huh, pro Českou uh -huh, televizi, uh -huh. tak ano. to byly ty strýcový pohádky? Ne, nebyly to jeho, to jsou pohádky se sbíraným z celého světa. My jsme uh, pokračovali i s balkánskými pohádkami a e, spolu e, dělali jsme to v Brně, v české televizi v Brně s Aničkou Duchaňovou, která je skvělá loutkářka a hrečka, tak jsme e, to stvárňovali takovým specifickým způsobem a, a to mě teda moc bavilo, to byla velká zábava ty události jsou kolem vás opravdu mimořádné, z hlediska vaší profese, tak jednak nominace Natálie, ale jednak taky premiéra nového filmu Národní třída, kde hrajete sídlištního rošťáka jste partnerem Hinka Čermáka, Vandama, takové zvláštní postavičky, tak... Co je to za příběh? Protože já jsem trošku původně nějak očekávala, že bude mapovat události 17. listopadu. Aha. Ale ono to tak úplně není, když tam je určitá souvislost, uh -huh, uh -huh, něco se tam odehrálo, co ovlivnilo život hlavního hrdiny. Tak kdybyste měl pozvat ty diváky, tak jaký film je čeká? Uh, čeká je film, uh, takový bych řekl, opravdu český <laughs> ve smyslu uh, tedy v německé koprodukci ještě Ano, přidám. ano, ano, to právě, protože tam je zajímavý ten pohled opravdu, vzniklo to podle novely Jaroslava Rudiše, který se podílel i na scénáři spolu se Štěpánem Altrichtrem. A uh, je to právě takový, já mám třeba rád uh, knížky, mám pocit, že Poláci u nás umějí celkem hezky psát protože mají nějaký nadhled a je pro ně že je fascinující náš jako humor, že se říká, jako, nebo polský film o tom pojednával, že oni nechápou některý, jako je španělská vesnice, tak oni mají prostě český film, je pro ně nerozumě našemu humoru. Tak tenhle ten pohled trošku německý na nás mi přijde jaký, hrozně zajímavý a ten film se tváří, myslím, jako komedie, ale e, hovoří jako nějakým komickým jazykem, dost drsným a jadrným, ale vlastně ve výsledku sledujeme nějaký příběh člověka, který se pere sám se sebou, e, používá nějaký agresivní metody, ale jde mu o to vlastně, e, je to příběh o lásce, <laughs> paradoxně, a e, my sledujeme to, jak se mu podaří ten souboj vyhrát nebo nevyhrát. Uh, a no, takže na to jako všechny zvu, ať udělají opravdu svůj názor, protože z těch reakcí co jsem zatím nějak mě tak uh, ty názory jsou různé, ale vlastně se všema ten film něco dělá. Nějak někdo zbuzuje nějaký... No reakce, a to je dobře. Což je ať jsou to negativní dobře. nebo pozitivní ano, reakce. Ano, ano. Uh, Jaroslav Rodiš byl nominován na cenu Magnézia Litera za mm. tu knížku, to je jedna věc. A pak taky je to i jedna z nejpřekládanějších knížek, takže je zajímavé, mm. že tohleto téma zajímá tedy mm. i za hranice mm. České mm. republiky čtenáře. Ta vaše postava je připsaná jo. do scénáře. Bylo potřeba vytvořit partnera, Hinku Červákovi. Ano, ano, asi jo, protože v knížce uh, Vandam směřuje různě svoje rady a, a úvahy uh, svýmu synovi, který jakoby tam nějak figuruje. Což v tom filmu není, ale uh, tohleto směřování tam chtěli zanechat uh, Štěpán s Hroslavem. a tak vytvořili postavu psycha Což je takový jako uh, mistr a žák, nebo nevím, jak bych nazval jich, jejich vztah. A uh, je s ním jako pořád, tráví s ním veškerý, veškerý čas a uh, prostě Manda mu uděluje jak rány, tak rady uh, a všechno. Je jinak Čermák takový drsoň, jak působí na diváky, protože my ho známe právě spíš z těch drsnějších rolí, ten prostě zkrátka dobře si servítky v životě nebere. Aspoň tak to vnímáme. Jaký je podle vás a jak jste ho vy měl možnost poznat ano. v soukromí? Působí tak, to je určitě pravda, ale uh, já, co ho znám, tak je to prostě velmi citlivý, zábavný člověk, přemýšlivý a vlastně... Ale ta síla na něm je opravdu fascinující, jo? nějaká jak fyzická, tak nějaká jako taková duševní. Je to, je to skvělé. je to fakt takový chlap, myslím, jako s velkým ch. Hm. Vy jste měl vůbec v minulosti příležitost hrát v zajímavých projektech, třeba v Pustině, ta byla mimořádná, to skutečně to, to, to byl, jako zašla jsem se dívat a říkala jsem si, ne, to prostředí mě deptá, ale, ale přesto jsem se vrátila vždycky zpátky, mm. protože mm. se to rozvíjelo mimořádně zajímavým způsobem. Vy jste se tam dokonce uh, pro ten seriál musel udělat průkaz, je to, protože no. tam hrajete automobilového závodníka no, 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 no. ještě s těma drogama, tam máte teda jo, jo. hodně společného. No. No, to ano, proto jsem si ho dělal, dělal jsem ho asi na třikrát a první natáčecí den byly zrovna ty závody automobilový. Tam já jsem, což byla jízda v bahně, jo, prostě autošťouk se tomu říká, to znamená, že lidi do sebe najíždějí autama a snaží se vytlačit z dráhy. Tak tam jsem byl rád, že to všichni přežili, že já jsem to přežil, někomu se nic nestalo a od té doby se jako já snažím trochu řídit, moc mi to nejde teď jsem ale teda zvládnul třeba zvídně Vídně do Brna jsem ujel po dálnici, teda krásný dálnici, pak D1, to už jsem úplně, to jsem přenechal to řízení, ale je to pravda, ano, tak, tak proto jsem ten řidičák měl a to byla skvělá zkušenost a, a vlastně Ivan Zachariáš, který mě do toho obsadil, tak myslím, že si to musel hodně obhájit že tam se chce zrovna cinu a, a za to jsem rád. A udělal dobře. <laughs> Pak se objevíte v zábavném pořadu, <laughs> například tvoje tvář má známý hlas a najednou ta mediální pozornost je mnohem větší. Mm -hmm. Jak si to vysvětlujete? Um, no, prostě určitě tou masovostí uh, ty věci, zároveň uh, asi lidi na tom něco prostě fascinuje, čemuž nějak rozumím. A, a je to prostě ta zábava, no. je to jakoby snadno sdělitelný, uh, jsou to nějaký krátké čísla, které prostě fungují a zároveň asi na tom je vidět opravdu práce jak, nevím, toho interpreta, tak potom celého toho týmu, který se na tom podíví, prostě maskérů a a všech No, jednoznačné je, že to pro vás konkrétně, pro vás, kteří se tam právě mm -hmm. převtělujete do jiných lidí, tak je to mimořádně náročné, protože musíte během týdne nastudovat mm -hmm. to představení. Jo, jo. Jo, jo. Ja, jako vážně mm -hmm. fakt během týdne, mm -hmm. a, a nevíte třeba dopředu, koho budete hrát, ne, nebo máte ne, ne, ne. nějaké zákazy mi to říct, nebo jak. To je? <laughs> ne, ne, prostě tak to je, tak to je. Ale ještě si mi líbí, že jste použila slovo představení, protože jak znám jako nějak ten divadelní svět, tak je to fakt zajímavý. Že vy jako nacvičíte to číslo a tam ho jako jednou předvedete, vzedmete všechny svoje síly, úplně jako máte tu premiéru, ale prostě, já nevím, to číslo trvá minutu a půl a je to zároveň ta derniera, už se to jako nikdy nestane, prostě vy to jako hned ukončíte, už nemáte další představení zítra, pozítří, po pozítří, ale to je vlastně na tom, to bylo jako smutné a všichni jsme z toho byli ze začátku jako hrozně. Fak vás to tak sebere, že vy jako se na to těšíte, snažíte se, a pak je to během minuty a půl takové. Během jako jednoho půlč. okamžiku vlastně ano, ta veškerá práce ano, pryč, ano, je pryč. No jedno, je a pryč. už se nemůže opakovat. Jo, jo, ano. Ano. A, a všechno si uvědomujete, je to jako zábava, je to vlastně všechno hmm. milý, ale tohle vás jako trošku sebere. No. Tak to bylo zajímavé. Vy jste vyhrál tu druhou řadu a právem jste ji vyhrál podle mnoha, nepochybně, zvláště pak to vystoupení, kdy jste hm, hrál zpěvačku Monstrát baje, mm -hmm, tak to mm -hmm. bylo. Teda tam by vás nepoznala ani vlastní máma samozřejmě. Jo, ne, ne. <laughs> v tom ne, představení. Ne, ne. Která z těch rolí byla úplně pro vás třeba nejtěžší, která postava. Mm -hmm. Jsou to ty ženy, třeba, které jste představoval nebo, mm. nebo ti muži? Všechno mělo nějakou svoji těžkost, všechno něčím bylo zábavné. Těžký bylo úplně první vystoupení, protože to bylo poprvé, což jsem dělal zrovna madonu. Tak to bylo vůbec těžké jako zjistit nějak ten systém toho, jak, co a jak, a, a, a překonat nějakou nervozitu. Samozřejmě, člověk se tam hrozně stydí, má na sebe nějaké nároky, které prostě, jsou mnohem vyšší, než, než asi je možný. No a pak bylo těžké určitě dělat věc, která třeba mě osobně jako nebavila, jo? nebo něco, když dostanete úkol, který vám nějak jako vůbec se vám nelíbí, tak najít v sobě to, nějak to zvládnout a nějakou motivaci, aby mě to bavilo, to bylo těžký a pak ke konci byly těžký určitě ty proměny, kdy už nastupovala nějaká vložně jenom fyzická, psychická únava a zrovna třeba ta Montserrat Kabaje, tak to už bylo nějaký předposlední kolo, kdy už jsem opravdu jako nemohl, ale možná paradoxně tím člověk nějak se uvolní, nebo nevím, že se říká unavený herec, nejlepší herec. A, a musím říct, že i já jsem z toho měl nějaký takový zážitek, který už jsem asi nedokázal úplně ovládnout, prostě se to stalo a, a evidentně to nějak zafungovalo i na, na ostatní. Jak se vám dabovala dáša z mostu? <laughs> mm -hmm. Dabovala se. Uh dobře a, a náročně zároveň, protože Erika Starková je prostě skvělá e, herečka, e, je krásná, je hrozně vtipná a takže v tom to bylo jednoduché, protože prostě jsem se snažil vychytat její herectví a, a, a bylo to skvělý vodítko. Náročné to bylo v tom, že e, prostě nejsem žena, <laughs> že nejsem Erika, že mám úplně jinak narostlou pusu, než má ona a e, bylo těžké vlastně najít ten způsob, jak, aby tam zůstalo to, co ona zahrála, to, co tam myslí, to, co je nějaký kouzlo její. A zároveň s tím mužským hlasem to prostě fungovalo úplně jinak. Takže jsme hledali fakt variantu, ještě jakoby, že jsem to nebyl ani já, ani Erika, ale opravdu jsme vytvořili teda Pavla nebo Dášu, jak to budeme nazývat, mm -hmm. tu postavu. A to bylo na tom jako těžký, ale zároveň teda zábavný, nic takhle zajímavého jsem asi, co se dubinku týče, nedělal a jsem za to moc rád, že, že mě to jako potkalo. Protože to vůbec nikdo nepředpokládal, nikdo nevěděl, že to není její hlas. Až potom to někdo někde řekl mm, mm, nebo napsal, jo, jo, jo. nebo tam jste byl v titulcích asi. a všechny to tak překvapilo, protože vás prostě nepoznali, ale mm. mysleli si, že to je prostě ona. Mm. Tak výborná práce. Což je vlastně asi, ano, mm. nejlepší pochvala. Máte nový projekt nebo točíte minisérii? Jaká je? V jaké televizi? O čem bude? Je to pro českou televizi a jmenuje se to Herec. My jsme měli takovou přetáčku v létě, teď budeme, hlavní část bude na podzim, celý podzim. A je to dobová věc, je to z 50. let. Scénář napsal Petr Bok. A je to o, o, o mladém herci, který. Já zase no, ne, nevím, co chci všechno prozradit. Vlastně asi nic moc vám nemůžu říct. No tak nic, no. Ale 50. let, dobová věc, a no, o tom systému, jak se kdo jak vypořádával s tím systémem, který nebyl rozhodně veselý a, a mapuje to, tu, tu, to, co všichni víme, jak, jak to bylo, tak, tak zase nějaký trošku jiný pohled ještě na, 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 na téma komunismu. No, no. a divadlo. Divadlo, teď nic, protože tohle asi mi zabere opravdu hrozně času a, a energie, ale rád bych možná třeba v další sezóně se soustředil víc na divadlo, že, že mám pocit, že, že potřebuju divadlo. My jsme mluvili spolu o tom, že přece jenom by člověk si měl někdy dát určitou pauzu, aby hmm. úplně nevyhořel. Tak hmm. chystáte takovou pauzu třeba hmm. někdy v blízké budoucnosti? Chystám to právě snad nějak od Nového roku nebo na jaře tam si teď dělám takový jako prostor a rád bych fakt odjel někam i pryč. Mám v Merku nějaký jako latinskou uh, Ameriku, uh, Ekvádor nebo Mexiko. A, Já myslela Kambodžu, kde jste byl s člověkem v tísni. Tam bych se možná rád někdy vrátil, ale ale ten svět je tak velký, že, že bych rád kamkoliv. Uh -huh. Takže jak se těšíte teď na toho 5. října nebo kde je to uh -huh. ten přímý uh -huh. přenos stále Jak se těšíte? Uh Těším se, nějak musím vymyslet, hlavně to si vezmu na sebe. <laughs> A jinak se těším moc, že no. si to užiju. A to večer. se mi líbí, to je takový ženský pohled. Jo, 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 právě, právě, právě. Když jste kluk, jako buk, tak. Přesně. Honzíku, já mám pro vás <laughs> taky dárek, který dáváme hostům. Je to vzpomínka na dnešní setkání. Díkuju. Máte tady sponu do kravaty s českými granáty. Díkuju. Tak to mám na tu tánii. No tak to mám řešení. no teď jsem to Ježiš, chtěla tak, říct. Prosím vás, že to máte tak vlastně i na to. Ne, kámen ze srdce. Tak to jsme to zvládli všechno. Tak hodně štěstí, se daří. Jan se byl hostem blízkých setkání na dvojce. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.